Mandala jsem nazval vlastně labirint. Mandala a labirint je prakticky totální. Došlo k určitému zkreslení, vnímání toho, co je labirint. Kůžiště má slepé ulice, labirint, když si všimnete, někde začíná, končí na středu, zpátky vede zase stejnou cestou. A já tu symboliku spatřuju v tom, že to, co jste tady měli možnost vidět, je tak trošku ze života. Ono všechno to umění je jakási výpověď o tom, co sami nějak zažíváme, co třeba usilujeme, co bychom rádi sdělili jiným, ale pořád je to o cestě někam, a my třeba k něčemu, co nás přesahuje k určitému poznání.